Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák a jsem tady s dalším videem. Máme krásný úterý, sice zima, pod nulou, ale tady v Prostějově není vůbec žádný sníh, takže zatím prostě pohodička. No ale, o čem pak bude dnešní video, no? Aha, přiznám se, že jsem se díval včera na zprávy a někde nám trošku sněžilo. V Praze zasněžilo. Konkrétně v bytě hradního ceremoniáře, protokoláře, já nevím, vedoucího kanceláře, upřímně řečeno nevím, co tam ten forejt vlastně přesně dělá, on už to tam dělá hrozně moc dlouho. No a jako bylo tam hodně sněhu. Pak tam byli nějaký kluci nebo holky, no a někdo ho toho natočil, no. Jako asi takhle. Je faktem, že forejt měl ještě za prezidenta Klause nějaký problém se svým vysokoškolským titulem. Že ho neměl, někde na stránkách hradu nebo na CVčku, nebo já nevím kde, bylo napsané, že ho má, jo. Což teda není úplně správně. Potom celou tu dobu, co nějak dělal to za toho Klause, toho protokoláře, tak to by si asi bylo všechno v pohodě. No a pak přišel vlastně i pod tu administrativu toho Zemana. Našeho prvního lidmi zvoleného prezidenta. No a začaly trošičku ty skandály jako se zvětšovat. Ať už to bylo popletení vlajek, já myslím, že tehdy dali místo OSN vlajku NATO, jestli si to dobře pamatuju. Potom ta kauza s tím telefonováním, netelefonováním tomu Bradymu. Pak prej zavinil to, že amerického velvyslance prezident neviděl na 28. října. No, jako začaly ty problémy nějak bujet. I tehdy našlapaný nejvíc muž v naší vládě Sobotka nějak řekl, že on by to netoleroval takhle. Jdem dál. No a bylo toho dost. I když teda k ničemu se ten forejt nějak nevyjádřil. Mám pocit, že jenom řekl, že ano, že telefonoval tomu Bradymu a že ho informoval, že je prostě v nějakým uším výběru a tak. Abych řekl pravdu, tak já sám teda jako nejsem volič Miloše Zemana. Nemyslím si ani, že prezidentství Miloše Zemana by byl nějaký vrchol cnosti. Jo. A jsou tady prostě dvě strany. Na jedné straně je to, co o tom Forejtovi se říká. Teďka myslím tady v těch kauzách, které se týkají jeho práce. Ne, jo, nemyslím ten sníh u něj v bytě. A na druhé straně se prostě ten Forejt tomu absolutně nevyjadřuje. Přiznám se, že nevím, kde je pravda. Nevím. Tak nějak vnitřně si něco myslím, ale to je jako dojmy, to nejsou fakta. Jo, o to se neopře člověk. No a teď teda mimo jiné se hodně říkalo, že tam vlastně nějak zápasej ta klika kolem Forejta a ti noví, co na ten hra dotáhli, Mlynář, Nejedlý a spol. Jo.
nevím proč, hrozně moc mě to připomíná, jak za starého Říma, za toho Klaudia, ti řečtí propuštěnci prostě zápasili o tu přízeň, ten Narcius a Publius, teďka nevím, ne, nepamatuju si to, když tak si to určitě, to je na Wikipedii. Ne? A toto fakt jako je takový dost podobný, jo. Včetně teda, a teď už jdu k tomu, co se stalo, co včera teda líklo do těch médií, že Forejta někdo v jeho bytě natočil, jak tam něco šňupe, prostě lajnička a pak nějaký, to zatím ještě nebylo nějak specifikovaný, ale nějaký objednaný, buď kluci nebo holky, spíš se mluví teda o těch klukách, jo. Prej ten člověk, co to video vlastnil, tady tohle nebo sadu tady těchto videí, tak s ním obcházel redakce, nikde moc se neuchytil, až v Hlídacím psu a v Mladý frontě, no. A tak se to teda dostalo ven. Přiznám se, že v tom psu hodně rozpačitej, protože jestli Forej doma šňupe koks a zve si k tomu děvky nebo kluky, to je celku jedno, tak to je jeho problém. Jo, to prostě je jeho problém. Je to nemorální, nikoli však trestný. Aspoň si to teda myslím, že to není trestný. Ne, myslím si, že to trestný není. Jo, tam je nějaká ta, že to množství, jakože když je malý a tak, jakože to asi může mít, jako, jo, myslím si, že jako zaplatit si tu prostitutku taky není trestný čin, nebo prostituta, takže jako proč ne? Jasně, že někdo takovej je bezpečnostním rizikem a neměl by mít prostě prověrku, neměl by být v té funkci, a já teďka neznám ten zákon o té státní správy, na to je dobře, jako jestli on je vyšší, nižší úředník, nevím, ale asi by neměl být tady v téhle funkci. OK, to o tom, to je v celku tak jako jasný, prostě, jo, jako draku, takhle ne, jo, takhle prostě není možné, aby se sfotil s Obamou, jo, a jako tam se jako cpal něco do nosu. To je cajt. Úplně teda nerozumím, ale té obrovské vlně toho šejmu, která teďka na toho Forejta padá, skrz tady tohle, jo, to je ta necivilizovanost té naší země je tady v tomhle opravdu až zarážející, jo. OK, jako dobře, jo, tady máš výpověď, prostě zdár, konec, jo, hotovo. Taky mě trošku zaráží, že někdo si dal tu práci s tím, aby něco takového nahrál. A přiznávám, že tady v tomhle, a zase to je prostě nějaká dojmologie, vidím trošičku tu práci zatím té druhé kliky. Nechce se mi věřit, že to jenom tak jako někoho napadlo a tak jako a budeme Forejta jako vydírat, jo. To si myslím, že nebo dáme to novinářům, kteří nám zaplatí ani 20 tisíc, jako, jo, to se mně moc nezdá, no. Jsou to hrozně špatný praktiky, jako, jasně, ten Forejt nasedl do toho vlaku, a nasedl do toho vlaku tý Zemanovy administrativy a jestli nebyl úplně blbej, tak musel vědět, co to bude přinášet. Že prostě toto je jejich styl, toto je, jako takhle oni to dělají. Osobně, teda nechci být špatným prorokem, ale osobně si myslím, že ještě teďka na Forejta prostě praskne nějaká hospodářská kriminalita ve vztahu k té jeho funkci, a
že bude velký tlak prostě, aby šel do tepláku. Uvidíme, jo, ale myslím si, že si nemůžou dovolit, aby ten Ford byl prostě free a jako začal třeba mluvit o tom, co se na tom hradě děje. Jo, kor, rok a něco před prezidentskýma volbama. Takže takhle, no, jako sníh na hradě, jsem z toho hrozně rozpačitý. Jsem z toho, jako na jednu stranu, jako mě to baví, jako přiznám se, že mě to baví, zasmál jsem se tomu, ale jinak, jako, proč ten Forejt je normální státní úředník a osobně si myslím, že tu práci dělá dobře a teďka je prostě vláčený, jo, nedivil bych se, kdyby prostě spáchal sebevraždu nebo něco, jo, toto je hrozný, jo, a přitom jako nic, jako ten člověk nic neudělal, nic, jako, jasně, morálka, OK, jo, ale jako nevím o tom, že by něco zpronevěřil, etcetera, jo. Jako ťok na ministerstvu dopravy nás stojí mnohem víc peněz a nikdo proti němu takhle nejde, jo. Ten klub si prostě šňupl koks a jako měl tam nějaký kluky nebo holky, jako o co jde, jako. Takže tak lidi, zkuste trošku, než ho úplně odsoudíte. A to je jedno, že dělá pro Zemana, jako on by dělal prostě pro Hitlera a dělal by klidně pro Dalajlámu, jako to je státní úředník, jako a mě přišel, jako jasně byl divnej, hrozně divnej, ale takže tak, jako toto bylo, ježišmarja, hrozně dlouhý video, lidi, mějte se zatím, čau.